Krásný den, vítám vás u živého tarotu. Doufám, že se máte všichni moc hezky, že si užíváte toho ochlazení venku. A já jsem si dneska pro vás připravila výklad na téma, v čem spočívá vaše jedinečnost. Připravila jsem tady 6 karet, už jsem tahala z balíčku, zamíchala jsem ho a bude to takový rychlý náhled na to, v čem vaše jedinečnost spočívá. Můžete si vybrat podle květinek, podívejte se, nalaďte se na květinu, která vás přitáhne a podle toho si vyberte balíček. Takže já jdu na kartu číslo 1 pro ty, kteří si vybrali tuhle květinu a děláme takový rychlý náhled na tu vaši jedinečnost. A u vás vlastně ta vaše jedinečnost spočívá v tom, že se velmi rádi obklopujete krásnými a pěknými věcmi. Máte i vlastně takový dar, že dokážete to svoje prostředí doma i v zaměstnání vždycky kolem sebe udržovat ve velmi pěkném uspořádání. A řekla bych, že jste i vlastně takový rádi uklízíte nebo rádi udržujete si pořádek a všechno má to svoje místo. A vnímám vlastně to, že dokážete opravdu, ta jedinečnost spočívá v tom, že dokážete vytvořit krásný prostor. Dokážete ho velice hezky zařídit a máte vlastně cit pro ty věci, ať už jsou to různé doplňky, obrazy, koberce. Máte cit vlastně tady i může se jednat i můžete mít hodně rádi nějaké starožitné věci nebo nějaké novodobé umění a vaším talentem, vaším darem je, že ho dokážete opravdu velmi krásně zakomponovat do toho prostředí, ve kterém žijete, ve kterém vlastně se nacházíte a ve kterém pobýváte. Takže tohle je takový výklad rychlý pro ty, co si vybrali kartu číslo 1. A teď se podíváme na kartu číslo 2 pro ty, kteří si vybrali tuhle květinku. Tak jaký pak tady máme dár. Takže vaše jedinečnost spočívá v tom, že vlastně dokážete zachovat chladnou hlavu nebo dokážete si udržet nadhled v různých situacích. Může se vám v životě cokoliv dít a děje se to v podstatě všem. Všichni se s tím setkáváme, že přichází situace, které jsou nečekané, nebo jsou náročné, nebo nás překvapí, naštvou, ale vy v těchto situacích dokážete udržet nadhled. Máte v sobě určitou jako vnitřní vyrovnanost a takový klid, který vlastně ve vás vytváří to, že ty emoce nemusíte prožívat tak intenzivně v těch různých situacích. Takže tady pro ty, kteří si vytáhli tuhle kartu číslo 2, je vlastně mají takový dar, že opravdu se dokáží na život dívat s nadhledem. A to je opravdu v dnešní době hodně velký dar. Toho si považujte. A určitě tenhle svůj dar rozvíjejte. Věnujte mu pozornost a buďte rádi, že tohle umíte, že tohle jste dostali do vínku.
Takže tohle je karta číslo 2. Teď jdeme na kartu číslo 3 s touhle kytičkou. A tady jste jedineční v tom, vaše jedinečnost spočívá v tom, že v sobě máte určité fluidum. A také to, že jste vlastně kotvou sami pro sebe, ale i pro ty ostatní. Jste takový pevný bod, o který se mohou vaši blízcí nebo i vlastně třeba kolegové, přátelé o vás opřít. A vy to vlastně máte v takové lehkosti, takové, tady tohle je to taková jakoby vaše samozřejmost, něco, co považujete za samozřejmost, jako nabízet tu oporu a dalo by se říct tu kotvu, která fakt na té kartě i je, kterou nabízíte těm ostatním lidem. Ale uvědomte si, že to není samozřejmost. Tohle každý člověk jako nedokáže, neumí to a tohle je hodně velký dar. Tohle k sobě mít a být oporou a kotvou pro sebe a i pro ostatní. Takže si tohodle daru opravdu buďte vědomí a nepovažujte ho za samozřejmost. Určitě to tak není, no. To je moc pěkné taky. Takže teď jdeme na kartu číslo 4, pro ty, kteří si vybrali tuhle květinku. Tak. A tady máme vaše jedinečnost spočívá v tom, že spočívá vlastně ve vašem vnitřním nastavení, že vy, jak to mám říct, je to vlastně spojený s vaší vírou, ale je to vnitřní víra, můžete věřit v život. Někdo tam to opravdu může mít vyloženě, jak je tady karta kněz, tak to může být nějaká i církev, nebo můžete se tam jako obracet, ale tohle je ještě jako hlubší. Ta víra, že vlastně ta víra v ten život, v univerzum, ať už to tomu řeknete jakkoliv, ať to nazýváte jakkoliv, tak ta vás drží při životě, když to takhle řeknu. Nebo je to váš velký dár, je tam vlastně ta oddanost, ta touha po Bohu, po tom životě, po prázdnu, po absolutnu, třeba po přírodě, jakoby po tom vyšším. A ve vás je tohle hluboce zapsané a vy i v těch těžkých okamžicích vlastně vás tahle víra drží a vede. Není to jenom taková víra v tom smyslu, že každou sobotu, neděli chodíme do kostela a něčemu věříme. Tohle je mnohem větší a hlubší víra. Tady jste dostali dar, který je opravdu velmi krásný a cítí nám i určitou oddanost vlastně, která je nádherná, protože když jsme oddaní a máme víru v to vyšší, tak náš život je, neříkám, že vždycky snazší, ale je tam vždycky jako velká taková podpora, nebo ta víra a ta touha tady potom nám dává velkou sílu vždycky. Taky moc hezké. Takže tohle byla další karta. Tak, teď jdeme na kartu číslo 5, pro ty, kdo si vytáhli tuhle žlutou květinku.
A je to oko Boží. A tady vaším darem je, že dokážete situace vidět velice jasně. Dokážete rozlišit, co je dobré a co je špatné. Máte jako vnitřní zrákem dokážete vlastně tohle rozlišit. Je tam hodně silná intuice u vás. Hodně silná. Takže je úplně skvělé, když se vlastně tím vnitřním vnuknutím a tady tou intuicí řídíte, protože tam opravdu následujete to svoje vyšší já. A tady váš dar spočívá v hodně silné intuici, v tom napojení na to božství, na ten život. Tady to cítím hodně silně, prostě ta intuice vaše. Vaším darem je to silné napojení na intuici, což je taky velmi krásné a určitě to rozvíjejte, protože v tomhle světě je to teď hodně potřeba. Tak a podíváme se na poslední, na 6. kartu, ti, kdo si vybrali růžovou růžičku. Tak a tady máme tuhle kartu a pro vás je tady zpráva pro ty, kteří si vytáhli poslední 6. kartu, je, že vaším darem je, že jste velmi, jak bych to řekla, tam teďka nemůžu to správné slovo najít, jako dokážete soucítit s druhými lidmi. Možná, že vaší profesí je nějaká pečovatelská profese, můžete dělat pečovatelky nebo zdravotní sestry. Někdo může být i v nějaké církvi, třeba řádová sestra, ale vaším darem je, že dokážete velmi soucítit s druhými lidmi a dokážete vlastně jako poskytnout tu svoji péči lidem, kteří ji potřebují. Ano, je tam, vaším darem je hluboký soucit a schopnost péče o druhé lidi. Taky velmi krásný dar. Tak já doufám, že se vám tento výklad líbil, že vás třeba inspiroval a uvědomili jste si, že v sobě máte dary, o kterých jste třeba nevěděli nebo jen tak lehce tušili a bude moc super, když tyto svoje dary a tuto svoji jedinečnost budete rozvíjet, protože ona vám bude otvírat cestu dál. Moc vám děkuji za to, že jste video zhlédli. Pokud se vám líbilo, můžete ho olajkovat, můžete mi napsat komentář, jestli to s vámi souzní nebo nesouzní. A já vám přeji, mějte se moc hezky a rozvíjejte svoje krásné dary. Nashledanou.